Na každém záleží. Každé dítě má stejné právo na vzdělávání jako ostatní. Vítejte u videa projektu Podpora rovných příležitostí, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Projekt podporuje školy s vyšším poměrem žáků se sociálním znevýhodněním a pomáhá tím snižovat nerovnosti ve vzdělávání v souladu s cíly strategie 2030+. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešní debaty, která je věnovaná problematice propojování formálního a neformálního vzdělávání a obecně volnočasovým aktivitám pro děti a mládež a jejich dopadů a vlivů na ně. Vítám naše hosty na půdě NPI, tedy paní Anna Pipková, učitelka na prvním stupni základní školy Cimburkova v Praze 3, současně také vedoucí volnočasových aktivit na této škole. Dále tady máme paní Hanu Strejčkovou, kreativní pedagožku, divadelní dramaturgyni, lektorku volnočasových aktivit s přesahem i do sociálního znevýhodnění. Třetím hostem je Aleš Sedláček, předseda České rady dětí a mládeže a také vedoucí v oddíle organizace Liga lesní moudrosti. A v neposlední řadě teda je tady s námi projektový manažer Tomáš Machalík, který společně se mnou tedy celou diskuzi budeme moderovat. Rovnou ti, Tomáši, předám slovo. Děkuju. Moje první otázka se týká samozřejmě propojování formálního a neformálního vzdělávání a možná trochu z větší výšky. Kde se vlastně vzala myšlenka propojování formálního a neformálního vzdělávání a co to přináší, proč vy to podporujete? Tak já se toho ujmu, protože jsem trochu stál u té formalizace toho termínu. Jinak je to něco, co tady existovalo už dlouhá léta. Ten termín přichází z environmentální výchovy, ze středisek, kde přijížděly třídy na programy z velice úspěšných středisek, které se u nás postupně vyprofilovaly, síťovaly a postupně, jak se potkávaly i střešní organizace v neziskovém sektoru a ty nějakým způsobem spolupracovaly se školama mezi sebou, tak se začalo, byla nějaká snaha to popsat nějakými odbornými termíny a došli jsme k tomu, že existuje něco jako propojování formálního a neformálního vzdělávání, že to jsou dva světy, formální tomu všichni rozuměli, to je to, co bylo ve školách a neformální zjednodušeně je to, co bylo mimo školu. A teď tam do toho přišli takový rejpalové a říkali, no ale přece i v té škole může být nějaká jako neformální výuka nebo tak. A tak teda řekněte, kde je ta hranice, co to je. No a tak v různých projektech, i třeba tady s NPI, tak se jako bádalo, co by mohlo být tím obsahem toho termínu. Takže my máme docela dobrou pozici, že se tady dneska bavíme o něčem, co nemá ty hranice tak úplně přesně jako osekané a každý do toho může zasunout ten svůj pohled. A já to vidím jako poměrně široký koncept, kdy se můžeme bavit o tom, že nějaký třeba jako oddíl, science centrum, nějaká skupina divadelní, nějakým způsobem spolupracuje s nějakou konkrétní školou, s nějakým konkrétním učitelem, učitelkou v nějakém konkrétním předmětu, ale může to být i úplně volné propojení přes někoho, kdo je rozkročený v obou těch světech. Takže třeba nějaký účastník volnočasové aktivity chodí do přírodovědného oddílu a věnuje se plazům. A když se potom ve škole probírají plazy, tak on ty své zkušenosti z toho světa venku přináší do té školy, anebo tu školu dokonce veme a přivede jí s tím učitelem třeba do té stanice těch přírodovědců a tam na místě bude ostatním ukazovat, či už je tam zase nějaké třeba vrstevnické učení. A tímto dochází k tomu propojení. Potom můžeme jít ještě třeba do takové sféry, které se říká uznávání výsledků neformálního vzdělávání ve vzdělávání formální. Tomu se MPI tady taky věnovalo v projektech, jako byly třeba klíče pro život. Tam se říká, my se nemusíme potkat úplně jako osobně, ani tam nemusí dojít k tomu ovlivnění prostřednictvím třeba nějakého toho konkrétního žáka nebo účastníka té aktivity, ale my někomu, kdo nabyl ty zkušenosti venku, mimo školu, tak je dokážeme popsat tak, aby tomu ten školní svět rozuměl a dokážeme mu je uznat. Takže ho nenutíme chodit třeba na všechny ty předměty, ale některé mu prostě uznáme, třeba verifikujeme nějakou zkouškou a má to třeba i přesah potom do kariéry, kdy to je provázané na národní soustavu kvalifikací, kdy můžeme potom nějakou zkouškou uznat tedy to, co se člověk naučil i mimo školu. Takže třeba i takovou podobu může mít propojování formálního a neformálního vzdělávání. Takže ten termín není úplně, řekněme, usazený nebo kodifikovaný, to je i výhoda. A vděčíme za něj středisku environmentální výchovy a je to nějaká historie 10-15 let zpátky, jestli jsem pochopil správně. Jak vy to podporujete? Proč vy podporujete formální a neformální vzdělávání v té provazbě?
Proč je to pro vás zajímavé? Tak tím, že mojí doménou jsou zejména umělecké disciplíny, expresivní terapie a práce s dětmi a lidmi ze znevýhodněných skupin, ať už z hlediska mentálního či fyzického znevýhodnění nebo sociálního, tak jde o to, že neformální vzdělávání mnohdy je častěji více srozumitelné pro naši cílovku, než vzdělávání formální. A skrze neformální postupy my dokážeme nabudit i motivaci soustředit se a dávat pozornost oné formální stránce vzdělávání. Neformální vnímám jako podporující, ale současně rozvíjející v mnoha sférách. I s tím, že já v neformálním vzdělávání mohu mnohem lépe zohledňovat individuální potřeby dítěte. A když už jsme u osob s potřebností, se specifickými potřebami, se specifickou komunikační potřebou, máme mnohem více času a možností. Nejsem tolik vázána tím, co se, když to zjednoduším, má probrat, ale jsem vázána tím, abych zaprvé podporovala dlouhodobou motivaci, protože kontinuita může následně přejít i do formálního vzdělávání jako pocit, chci něco dokončit, nabudit si vůli a zároveň spolupracovat s autoritou, s vrstevníky nebo s dětmi, s lidmi, se kterými chodím do skupiny, jak se dohledávají informace. Když nevím, koho se mohu zeptat, vytvářím důvěryhodné vztahy, aby dítě nebo ten, se kterým pracuji, se cítil v bezpečném prostředí a díky tomu se může dále rozvíjet a aby se s nás orientoval ve světě. Mnohá neformální aktivita zprostředkovává nácvik životních situací, jednání v situacích. A to se nebavíme pouze třeba o divadelním kroužku, dramatickém kroužku, ale jsou to i sportovní aktivity nebo další estetické aktivity. Ideální je, když se rozvíjejí kompetence v komplexním pohledu, svědomím, odkud to dítě přichází a kam dál chodí. Mm-hmm. Ano, vy jste kývala na to, když zaznělo, že to vytváří návyk, který se pak dá využít. To bylo to, proč vy podporujete nebo proč děláte to, co děláte. Ano, protože my vlastně máme děti u nás ve škole hodně ze sociálně znevýhodněných rodin, takže pro nás je to i vlastně prostor, kdy my s těmi dětmi můžeme trávit čas i jinak, než jenom vlastně formálně. A je to i čas, kdy ty děti mají bezpečné prostředí, protože tyhle ty vlastně neformální aktivity, které provozují po škole, tak u nás probíhají na půdě školy, takže pro děti ve známém prostředí a díky nim my vlastně snižujeme i některé rozdíly mezi dětmi, protože tam máme děti vlastně cizince, takže i díky tomu vlastně děti dostávají možnost lépe se naučit jazyk, jsou vlastně v prostředí, které jim je blízké a je pro ně bezpečné a netráví nám děti vlastně čas někde volně na ulici a rozvíjíme vlastně takovou tu podporu toho, že umím naložit i s volným časem svým a nejenom, že chodím do školy a pak mám vlastně volno a nic se neděje. Mm-hmm. Takže pro ně je to i vlastně tato forma toho neformálního vzdělávání, na nějaký nabírání návyků, jak pracovat vlastně i s volným časem. A ještě bych to doplnila, jde také o místo, kde to přijetí, pochvala, může mít vlastně velmi důležitý dopad právě při udržování motivace, protože v oné neformální sféře se toto mnohem z nás podporuje a hledá. Mm-hmm, jasně. Zaznělo tady sociální služby, oddíly, škola, divadlo. Kdo vlastně je tím hlavním aktérem propojování formálního a neformálního vzdělávání? Bez COVID to určitě nešlo. Kdo to vlastně způsobuje? Na kom to leží? To neexistuje žádný hlavní aktér. Takže to je ta celá výhoda tohoto konceptu, že každý, kdo přichází do styku s dětmi a s mladými lidmi, tak se stává tím hlavním aktérem. A pokud to bude dělat chytře a bude to dělat tak, aby to děti bavilo a bude nějakým způsobem rozvíjet a hodnotově ukotvovat, tak je tím rozhodujícím. A to je skoro jako otázka, jestli je důležitější rodič, nebo jestli je důležitější to, co dítě dělá ve volném času, nebo jestli je důležitý, aby chodilo do církve, nebo aby chodilo do sportu. A to je hrozně individuální, že to každý má jinak a každá rodina funguje jinak. A když se zeptáme lidí kolem sebe, kdo byl ten, který je nasměroval úplně a nějakým způsobem ukotvil, tak někdo řekne, byl to otec.
vůbec. Prostě a někdo řekne, byl to vedoucí a někdo byl to učitel, byl to můj vzor. Takže v tom je právě ta krása jako tý šíře a nikdo by si asi tady v tom konceptu neměl dělat tu ambici, že je tím hlavním a tím rozhodujícím aktérem, že to ani neví, jestli to tak je. Rozhodně a já bych to doplnila i o to, že právě tento vedoucí nebo učitel může podpořit i starší žáky nebo osoby, které jsou kompetentní, ať už jde třeba o dobrovolníky, studenty, aby se zapojili do celého procesu. A tudíž vzniká další platforma ovlivňování a přesně je důležité nacházet v rámci těchto možností i své vzory a ty, kteří vás i provádějí dál. Můžou to být jenom průvodci, nemusí to být přímo idol a vzor, ale průvodce, kterému věřím a se kterým se cítím dobře a bezpečně. A já si ještě teda dovolím říct, že tím, že si v těch kroužkách a v těch oddílech různě vychováváme ty děti od nějakého mladšího věku do těch starších, tak vlastně ty starší děti už se nám stávají průvodci a motivátory těch mladších dětí, aby do toho kroužku chodili. A oni je vlastně už i ty svoje starší spolužáky nebo kamarády z toho kroužku mají za ten vzor, kterého by chtěli dosáhnout, nebo který se jim líbí. A u nás třeba, když jsme chtěli nebo dělali tábory, tak mladší děti chtěli a dorůstali na ty tábory, protože chtěli dělat ty praktikanty a mít tu funkci toho vedoucího, toho oddílu nebo tu vyšší pozici. A přesně věděli, že s těmi přibývajícími léty se k té funkci blíží a je to pro ně taky nějaký cíl a nějaká motivace. Já se ještě teda dovolím vrátit vlastně k tomu, jak mluvil Aleš o tom propojování, protože my víme, že to propojování formálního a neformálního není jako tak od 1. ledna začínáme, že je to proces, prostě čas odehrá ve škole, čas se odehrá v těch volnočasových aktivitách. To neformální vzdělávání víme, že teda není tak nějaké nahodilé, že probíhá právě pod vedením nějakého vedoucího instruktora, lektora, trenéra a tak dál. Tito lidé často že mají tu činnost nějak strukturovanou, děti k něčemu vedou, ale ne úplně vždycky vědí obě ty strany, a to právě ten učitel ve škole, tak ti vedoucí těch volnočasových aktivit, že můžou zájemně, nebo že dítě to, co nabíde v té jedné nebo druhé části vzdělávání, využít pak v té druhé, že to právě lze propojit, proto o tom se stále bavíme jako o takovém procesu. Důležité je ovšem vytvářet to prostředí těch neformálních aktivit, aby v první řadě děti měly vůbec teda možnost tam ten svůj potenciál nějak rozvíjet. Vy to třeba připravujete v té škole, což je velmi důležité právě pro ty žáky se sociálním znevýhodněním, tak to vnímáme teda my, co realizujeme ten projekt podpora rovných příležitostí, protože víme, že ty rodiny nejsou vždy, nebo není to úplně podnětné to prostředí, že rodiče ty děti prostě sami někam nepřihlásí a těch bariér je celá řada. Od finanční přes nějaký to sociální a tak dál. Čili je skvělé, že to právě probíhá v té škole. Ty žáci tam teda jednak mohou smysluplně trávit čas, jednak rozvíjet teda něco, co úplně v té výuce jim nelze, ale skvělé je to, že díky tomu, že to probíhá v té škole a podílí se na tom učitelé, jak je ve vašem případě, že ty žáci pak jako získávají trošku zase pozitivnější vztah k té škole. Že je to tak, vidíte to jako u vás, že když ty žáci k vám chodí do kroužku nebo do nějakých mimoškolních aktivit nepravidelných, ale je to mimo výuku, není to prostě učení jako učení, jestli vidíte nějaký pozitivní dopad potom při jejich vztahu ke škole, k vám jako k učitelkám? Určitě to má pozitivní dopad, protože my se díky těm vlastně neformálním aktivitám a těm kroužkům pro ně stáváme parťákama, kamarádama. Takže oni přesně chodí s tím nadšeným úsměvem. Ahoj, paní učitelko, potkáme se na kroužku, co budeme dělat na kroužku, a ptají se vlastně i dopoledne v rámci té školy, toho frontálního vyučování, té běžné výuky, zajímají se, potkávají se tím, že máme propojené vlastně děti na prvním stupni na kroužku od 1. do 5. na druhém stupni taky, tak se i víc propojí mezi těma třídama, mezi těma dětma v rámci té celé škály toho jednoho stupně. A ty děti jsou mnohem pozitivnější, veselější a spokojenější. Nebojí se chodit do té školy a vědí, že kdykoliv mají nějaký problém, tak můžou přijít. A že to není jenom teď je to paní učitelka a teď tý se trochu bojím, ona mi může dát ty známky nebo ona mě může zkoušet, ale je to přesně pro ně ten parťák. Jsme v té rovině. Ta výměna informací o žákovi, žákyni a
ten, řekněme, ta podpora napříč neformální a formální se jako nabízí, když je to v rámci jedné instituce, ale jak to třeba probíhá v rámci těch organizací, které pracují s dětmi a mládeží a které ČRD vlastně sdružuje? Je to takhle běžné taky, že někdo donavštěvuje Ligu lesní moudrosti, oddíl vede a oddílový vedoucí říká pak jeho učiteli ve škole, tenhle Jaroslav je dobrý v tomhle a myslím, že v tomhle ne, a co s tím můžeme spolu dělat? Je to jako sci-fi, nebo se to může stát? Myslím, že líp se to daří třeba u těch starších vedoucích, kteří už si tohleto dokážou nějak se sumírovat a jsou třeba i vrstevnicky blíž k učitelům ve škole, než třeba když to vedou děcka, úplně nějaký 16-letý, 17-letý, tak ty to dělají hodně intuitivně a čím je člověk starší, tím o tom víc jako přemýšlí. Takže neříkám, že se to neděje ani u těch mladších, ale vědomě se to děje víc u těch starších. A to propojení může začínat nejdřív tak nevinně, že třeba si jdou do tělocvičny něco zkoušet a přijde tam tělocvikář z té školy a navážou tam třeba nějaký kontakt a pak už to může jít přes ty odborné předměty, pak to může jít přes nějaký ty exkurze, že jdou a pak to můžou být třeba společné nějaké ty kurzy stmelovací, kdy jedou na tábořiště třeba té organizace a zažívají tam něco, co zažívají ty děti, které třeba už do toho oddílu chodí a zase víc dětí třeba přijde do toho oddílu a pak se může nastartovat nějaká spolupráce. Daří se to třeba ve větších městech, kdy hodně těch dětí, které chodí do té mimoškolní aktivity, jsou z té jedné školy. Tam je to jednodušší. V těch menších městech, kde to je třeba spádový, tak už je to těžší zase navázat ten kontakt s více školama. A nebo to jde dělat potom ještě tak, že tam vůbec nemusí dojít k tomu kontaktu s tou školou, ale že se ten vedoucí zajímá o to, co zrovna ty děti v té škole probírají. A nějakým nenápadným způsobem to začleňuje do těch aktivit, do těch her, které dělají v té volnočasové aktivitě. Čímž těm dětem jako pomůže, že potom v té škole jsou trošičku jako zapojený a vyznají se a můžou zase vyniknout a přinese jim to radost. Ale ty děti by to neměly jako poznat. Jo? Oni to, já když jsem to jako zkoušel, že jsem s tím jako experimentoval, tak oni to občas jako odhalí, že už se to hodně podobá té škole. A to je chyba, jo? To by jako nemělo být. Takže vlastně to propojování je dobrý, když to ty děti jako nepoznají, že se to děje. Jo, ale ono to třeba ještě, pardon, dovolím si na to reagovat, říkal si ve velkých městech, že to funguje líp než v těch menších, ale zase právě často v těch menších městech, kde je třeba, já mám konkrétní příklad z Kouské oddíly v tom městě, oni tam vlastně chodí všechny děti z toho města a oni všechny chodí do té školy. Oni do té školy teda chodí ještě další děcka, ale tím, že všechny děti z toho oddílu chodí do té jedné školy, nebo většina, tak vím, že třeba často ten oddíl třeba udělá dětský den pro tu školu, nebo škola ve spolupráci s těma skautama udělá dětský den, udělají na louce nějaký něco, že střílení z luku, nějaký prostě poznávací naučení hry a tam právě dobře vlastně ty učitelé najednou vidějí ty svoje žáky v jiný roli, než jenom v té třídě, vidějí jako v činnosti s tím vedoucím, že? Takže tam to funguje úplně perfektně. Důležitý je dodat, že zase ne vždy, nebo v těch organizacích jako je Junák a Liga lesní moudrosti a turistický oddíl mládeže a tak dál, není zase takový převis žáků se sociálním znevýhodněním nebo takhle. Oni sociálně znevýhodněním být můžou, ale nepochází z těch rodin, často teda nepochází z těch rodin, kde je takové to rodinné nepodnětné prostředí, prostě, kde ty rodiče nemají zájem, protože prostě tyhle ty oddíly jsou často fungují na bázi spolupráce s rodičem, že prostě tak dál, tady možná Aleš ještě může doplnit tohle. Je to přesně tak, jak říkáš. A proto ty organizace, některé se už specializují přímo, že se snaží tu činnost přizpůsobovat tak, aby byla dostupná právě i dětem z toho méně podnětného prostředí. A teď je otázka, jestli je to dobře nebo špatně, že? Protože my bychom přece měli chtít, aby ty děcka se zapojily do těch aktivit, kde se zapojí jako ta majorita. Ale pokud by tohle to jako mělo být, tak potřebujeme odstranit tu bariéru toho vstupu, která vyžaduje nějakou pravidelnost, nějakou cílevědomost a nějakou přípravu na tu aktivitu. Protože to ty ostatní děti dělají. Pokud tohle to dokážeme překlenout, tak dokážeme i ty děti z toho nepodnětného prostředí zapojit do těch běžných. Pakliže ne, tak to budou nějaký speciální aktivity, zaplať pán Bůh za ně, které budou navázané nejlíp na školu, protože tam ty děti po té výuce prostě zůstanou. A bude to strašně složitý, to, jak si říkal o tom bourání bariér, jak na straně těch organizací, tak na straně těch rodin. Je to strašně akord v dnešní době, kdy jám stoupá ta populační křivka a těch dětí je přetlak v těch oddílech, tam jsou pořadníky. Já si vzpomínám na 90. leta, no přelom 92.000, kde byl nedostatek a kde jsme za těmi dětmi chodili prostě a lákali jsme je do těch oddílů. Dělali jsme náborové dny, dnes to dělat nemusíme, protože máme opravdu přetlak a v září prostě musíme polovinu žadatelů zklamat a říct jim, počkejte ještě rok, jestli vás vezmeme, konkrétní ta praxe našeho skautského oddílu, to se možná tady neřekl na začátek, že já se angažuji ještě v tomhle tom. Ale to není podstatný, to bychom zabředili někam jinam. Ty jsi chtěl, Tomáš, něco říct? No, vlastně
My jsme teďka možná narazili i na ty limity toho propojování formálního a neformálního vzdělávání. Tak vlastně jeden tady už zazněl, je to ten, že ty děti by neměly poznat, že už se jedná o tu školu, protože pak může opadnout ta motivace a přece jenom to neformální je hodně založené na jejich vlastní jako motivaci, že jo? Tam nemusí chodit, většinou teda nemusí povinně, na rozdíl od základní školy, s tím se hodně pracuje, samozřejmě ten jejich vlastní zájem je ten motor toho poznávání a vůbec té účasti. Je tam ještě nějaká další jako hranice, která prostě nikdy by neměla být překročena, nebo vlastně ani nemůže být překročena, a nebo svět spíš směřuje k tomu, že se formální a neformální vzdělávání jednou stane týmž? No tak to si všichni nejpřejeme, ale to bude trvat, že jo? To je to vůbec žádoucí? Já jsem chtěla jenom doplnit, vlastně navázat na to, co bylo řečeno, že ještě v rámci pozice neziskových organizací, které vstupují do školy v rámci workshopů, tvůrčích dílen, projektových dnů, tak vy máte možnost zvenku vlastně pracovat s určitou třídou nebo skupinou dětí, třeba i napříč ročníkem, že spojíte vlastně větší skupiny a děti mají šanci být se svými učiteli téměř na stejné úrovni, stávají se účastníky té aktivity. A tam je nádherně vidět, jaké vztahy ve třídě panují, jaké panují i vztahy mezi vrstevníky a vůbec dětmi vůči autoritám. Když vy vstupujete, dáváte aktivitu a učitel se zapojuje spolu s účastníky, anebo když je učitel takzvaně tím pozorovatelem zvenku. A najednou, ve chvíli, kdy ten učitel je spolu s tím dítětem účastníkem a zažívají to, co se jim předkládá, v mém případě jsou to většinou divadelní a pohybové aktivity, které mají rámec a přesně jsou adekvátní tomu, co se probírá a co je potřeba rozvíjet, protože ta příprava samozřejmě souvisí s dialogem s paní učitelkou, tak najednou ty děti poznávají to, co se probírá ve škole. Většinou nerozeznají, že je to předem domluvené, ale vidí i učitele v té roli, že se to učí těmi jinými způsoby. A najednou se otvírá možnost i pro děti právě znevýhodněné, nebo znevýhodněné i tím, že oni neví, že tato aktivita může být volnočasovou aktivitou, neformálním vzděláváním. A nám se daří otevírat dveře do světa, kdy to ty děti poznávají. Když zařazujeme cirkusové prvky, divadelní způsoby komunikace, od loutek po pantomimu, najednou ty děti poznávají něco, co nikdy nepoznali. A díky učiteli, který spolupracuje s tím, koho si pozvali, okamžitě mají důvěru a chtějí poznávat dál. Tak tam si myslím, že je jeden styčný bod a další ještě horizont, který se nám otvírá. Ale když jste to teď nakousla, pojďme si říct nějaké konkrétní příklady propojování formálního a neformálního vzdělávání, které vy sami realizujete nebo jich jste byli účastni. A já bych možná než konkrétní příklady propojil, klidně taky teda, díky za to, ale možná teď ještě než příklady toho propojování, tak konkrétní příklady těch aktivit, které děláte ve škole vy, abyste ty žáky tam udrželi, abyste je namotivovali zítra zase přijít do školy, protože tam bude vlastně ta fajn paní učitelka, která se odpoledne dělala to. A co tam vy teď konkrétně, na co ty žáky lákáte teďka? Tak my třeba v rámci volnočasových aktivit, tam máme kroužky výtvarné, kroužky sportovní, kroužek vlastně taneční. Dokonce jsme chtěli odevřít i kroužek stolního pingpongu, ale bohužel ten se nám nenaplnil, ač děti teda tvrdili, že zájem mají. A pak se nám teda podařilo propojit se i s pedagogickou fakultou, protože se studentkami a vlastně dělají galerijní edukaci. Takže v rámci výtvarného kroužku chodíme do galerií a oni pro ně mají připravený program. A děvčata si vlastně na tom učí pracovat s těma dětma. A pro nás je to zase jiné prostředí, které ty děti láká a které se jim líbí a nevědí, že se učí a strašně si to užívají. A pak o tom i hovoří v rámci těch hodin s paní učitelkami, kde byli, co zažili, co viděli, kterou galerii navštívili, protože naše děti bohužel s rodiči nikam moc nechodí. Takže z těch aktivit mimo jsou velmi nadšené. Jo, takže tím jste mi trošku odpověděl na otázku, kterou jsem chtěl dodat. Do těch volnočasových aktivit, do těch kroužků, teda se vám daří zapojovat žáky z těch nepodnětných rodin nebo z toho rodinného prostředí, ano. Jako slabšího. Jo, ano, velmi. Tyhle vám docházejí. Tyhle nám docházejí. Ty nám tvoří většinu těch dětí v tom kroužku. Tak jsou děti vlastně z nějakého sociálního, jo. Znevýhodněného prostředí, které by jinak skončily někde na ulici. Pravděpodobně nebo někde, jo, s nějakou partou, což, nebo něco. A říkám, fungujeme i propojení vlastně s nízkoprahovým klubem, jo.
Takže i v rámci nízkoprahového klubu třeba funguje i spolupráce s doučováním nebo s pomocí některých těch aktivit v rámci školy. Takže některé aktivity i navštěvují s klubem děti s nízkoprahem, zatímco my je třeba nestihneme zorganizovat v rámci klasického vyučování. Hmm. Takže nějaké výlety do přírody, nějaké táborové věci a tak. Jo. A tady vlastně se blížíme k tomu propojování, jak jsi řekla. A vy jste, paní Stručková, možná chtěla reagovat? Nebo? Já jsem vlastně zároveň doplním, když my například děláme příměstské tábory, ve kterých se soustředíme na propojování dětí tuzemských s dětmi uprchlíků nebo dětmi, které dlouhodobě žijí v České republice a jejich rodiči jsou cizinci, tak ani tam my nedokážeme vlastně jako direktivně říct, tady se chodí od do, ale je to na té bázi dobrovolnosti. A za nás je nutné ty děti motivovat ze dne na den, protože ne všechny mají opravdu návyk chodit. Ten tábor je zpravidla zdarma, je to podpořeno opravdu mnoha granty, tak abychom zacílili na skupiny i dětí ze sociálně vyloučených rodin. A snažíme se podporovat jejich zvídavost natolik, že oni opravdu si na ten tábor těší. A je to způsobeno i tím, že máme diverzitu v lektorském vedení. Že to není jenom kreativní pedagogika, ale je to člověk ze sportovního prostředí. Jsou tam osobnosti i z uměleckých disciplín nebo právě z těch humanitních věc hlediska jako psychologie. A snažíme se hodně i pracovat s koníčky jednotlivých dětí i lektorů. Aby ty děti nacházely vazby k jednomu z nich, jednomu každému z nich. A pak, co se týká i propojování v rámci neziskovek a škol, tak nám se velmi daří udržovat si dlouhodobé kontakty se školami, abychom v rámci šablon nebo projektových dnů byli dlouhodobými partnery. Že to není o tom, pořád si zvykáme a pořád se my snažíme zaujmout, ale je to o tom, už víme, co si můžeme vzájemně nabídnout a jak rozvíjet. Nikoli neustále jenom buď potvrzovat, anebo být těmi, kdo jo, my děláme toto a uděláme hurá akci. Ale aby to dávalo vzájemně smysl. No, děkuju. Abych možná odpověděl na to, jestli to směřuje k tomu, ten vývoj toho propojování formálního a neformálního vzdělávání, že to jednoho dne se to spojí a nebudou už ty termíny existovat. To asi tak nebude, protože pořád bude dáno to, co je formální vzdělávání. Bude nějaký kurikulum, to se má naplňovat a bude se realizovat ve školách a ty školy budou povinny. A to, co bude mimo, tak bude prostě pořád nějak jako neformální. Co se ale podle mě bude zbližovat, budou ty metody. A to by mělo být asi naším cílem, aby čím dál víc učitelů dokázalo pracovat s těmi metodami i v tom prostředí té školy a aby čím dál víc vedoucích pracovalo v organizacích, které budou mít nějaký vzdělávací a hodnotový komplex, který dokážou těm dětem nějakou hravou formou předávat. A když tohle to bude výstupem toho konceptu, o kterém tady dneska hovoříme, jako propojování formálního a neformálního vzdělávání, tak to povede k tomu většímu zažití úspěchu a spokojenosti, štěstí pro každého toho účastníka, pro každý dítě, pro každého mladého člověka. A to by dle mýho mělo být cílem. A ukazuje se to, ta důležitost toho se zase ukazuje potom v těch výzkumech, kdy vidíme, že dětem se daří i studijně tam, kde jsou zajištěny ty jejich základní životní potřeby, kde jim je dobře, kde mají kamarády, kde se cítí bezpečně. Tak to je krásné. Na závěr. To bylo slovo na závěr, podle toho. To jste nějak jako řekl, tam asi za mě teda nelze než souhlasit, protože tak to je, my těžko zrušíme školu, ale určitě jako ty metody a formy té neformální výchovy převedené ze školy a obráceně nebát se ve škole, v těch volnočasových aktivitách stanovávat si cíle. A nedělat to jenom proto, abychom zabili čas v uvozovkách, ale mít tam ten potenciál jako s nějakým cílem, tak to je super, no. Ale tak teďkon už... Tak zbývá jen poděkovat, nebo jestli nechcete ještě něco dodat, bez čeho nemůže tady ten kulatý stůl skončit, doporučení anebo nějaký message? Já si myslím, že zásadně spolupráce, otevřenost a podpora učitelů, protože bez učitelů a jejich nadšení by vlastně tento koncept, nebo vůbec to, o čem se tady bavíme, neexistovalo. Protože to, abychom mohli motivovat, tak k tomu potřebujeme sílu a i my to povědomí o tom, co se děje kolem nás a jakékoliv aktivity, které propojují jednotlivé neziskové organizace, místní instituce, ať jsou to knihovny, kulturní zařízení, sociální centra, nízkoprahové kluby, tak když se daří i v menších místech nebo ideálně v menších místech spolupracovat a nacházet společný cíl, a to je nejenom výchova, ale i doprovázení těch mladých lidí, dětí a motivovat je, tak je to cesta ke společnému úspěšnému cíli.
Bych možná přidal ještě jednu věc, která mi přijde jako důležitá, a to je síťování. A to ano. Jak ve smyslu toho formálního, tak toho neformálního vzdělávání, výměna zkušeností. Protože zase čísla nám ukazují, že tady nám narůstá objem těch skvělých aktivit u těch skvělých škol. Skvělých ne v tom slova smyslu, že nemají ty žáky z nepodnětného prostředí, to vůbec ne. My tady myslím, že jste ukázkou školy, která má děti z toho nepodnětného prostředí a přesto je skvělá, přesto dokáže prezentovat, dokáže nabídnout ty skvělé aktivity, ale pak je spousta škol, které to vůbec neřeší. Vůbec se tím jako nezabývají a nám tady se ty nůžky trošičku jako otvírají, že ten náš vzdělávací systém nejde k tomu, aby každý měl ve svém bydlišti tu skvělou školu a ta skvělá škola bude vlastně i ve vedlejší vesnici, i ve vedlejším městě. Já to vidím i z pozice zřizovatele, že jsem místo starosta obce, která zřizuje školu, máme jednu tedy základní školu a vedle třeba máme městskou část, která těch škol má 10, 15 a samozřejmě i ta práce s těma školama, když je vedena nějakým způsobem profesionálně, dochází tam k tomu síťování, když ty ředitele nějakým způsobem spolupracují, tak zase jsou to jiné možnosti, jak ten koncept dál do těch škol předávat, než když je jeden zřizovatel, třeba jedna škola a není tam žádný ten odborný, ta odborná kapacita, ze kterou by ten zřizovatel mohl pracovat. A to samé je na straně těch neziskových organizací. Můžou být skvělé ostrůvky a můžou tam být také organizace, které jsou celkem nepodnětné a zkrátka jenom zabíjejí ten čas, jak tady bylo řečeno. Když se budou potkávat, když se budou spolupracovat, když se budou vyměňovat ty zkušenosti, tak to samozřejmě může vést k rozšíření té myšlenky, jak je zkvalitnění té práce jako celkově. Jo, já nevím, chcete něco, Tomáši? Já chci jenom poděkovat. No, mně taky nezbývá nic, než poděkovat našim hostům, paní Aně Pipkové ze základní školy Cimburkova v Praze 3, Haně Stříčkové, kreativní pedagožce Aleši Sedláčkovi z Český rodiče děti a mládež, Tomáš Maklý jako hlavní projektový manažer projektu podpravdových příležitostí. V jehož rámci se právě snažíme školy podpořit v tom propojování formálního a neformálního, nebo alespoň nastartovat ty volnočasové aktivity pro ty žáky, kteří se k ním jinak nemohou dostat. Díky všem. Děkuji za pozvání, nashledanou. Díky. Nashledanou. Toto video pro vás natočil Národní pedagogický institut České republiky. Projekt Podpora rovných příležitostí je financován z Next Generation EU.